Dobrý. Ahoj. Jmenuji se Michal Kohout, je mi 19 let a jsem kouzelník. Ty jsi tady už byl? Ano, byl jsem tady minulej ano. Talent, ale pan Slávik se nemohl zúčastnit, tak jsem se rozhodl, že navštívím talent znova. Jo, abyste vás, mu to ukázal. On vás Strejda Jaro neviděl. Ne. A budete dělat to samé číslo, nebo budete dělat ne, jiný? Já bych si dovolil potom jít k vašemu stolu a kouzlit u stolu. No. To by si dovolil hodně. Takže paní Bílá, vás poprosím, řekněte si kdekoliv stop. Stop. Tak. Otevřte si fix, budeme podepisovat kartu. Ano. Takže. Vás poprosím podepsat. Podepsat, jakože moje jméno. Lu Bílá, srdíčko. Děkuju. Jo. Je to tam. Tak, já vás poprosím zkousnout mezi zuby. Spolkno. Mil jsi s ruce. Mil. Jako to má chuť vlastně karty. Tak, pak mám svoji kartu. Aha. Ano. Ječko. S nápisem Michal. Koso čtvercové. Michal. Ječko. Ano. Tak. Chodí jak? Teď vás poprosím tím ruce. Vy máte svoji a já moji. Tak je. Cho. Jsme sáli se budu líbat. Je. Yeah. Aha. No. Chápeš to? Pozor, já bych si dovolil pokračovat, jestli můžu. Počkajte, ano. Počkajte. To bylo dobrý. Já se ti zatmela před očami. To bylo čo? Alebo? Mm-hmm. Můžu pokračovat? No jasně, pojď. No, ale nedávajte si do úst 200 korunačku a já on 100 eurovku, lebo... Ne, mám tu vaší kartu. Ano. Já vás poprosím, chytněte jí zde. Ano, držím jí. Máte? Držím. To jsem teda na to zvědavá. Zostřit. Tak, já vás poprosím... Co mám dělat? Rukou odtrhněte roh. Odtrhnu rukou roh. Tak, ukážeme. No. Tak já vás poprosím, podržte mi to. Tady, dobře. Nekecej. To bylo dobré. Wow. Tak. Strýko, ako? Chápeš to? Tak, pane Slávik, můžu vás poprosit o asistenci jedno ne. Speciální kouzlo? Jo. Nebudete nic podepisovat? Nic dávat do pusy? Jen vás poprosím. Já se vás pokusím trošku přimět, abyste udělal to, co bych chtěl. Já takhle budu přejíždět karty. Ano. Mně bude stačit, když ano. Jenom na jednu kartu ukážete, nic víc. To je všechno? Ano. Dobré. A jak já mám ukázat, jakože dotknout se? Dotknout se přímo té karty, jo? Ano. Kterou rukou? To je úplně na vás. Že to není v tom nič, počkejte. Tak znova. Pomalší to rukou. Taky nerozhodný. Držím ti palce. Tato. Tadle, jo? Ano. Takže, ukažte. Aj vám. Balíček karet už nikam nestrkám. Jo. A komu mám ukázat teraz? No, máte kartu. Mám. Jo. Je úplně jedno, co je to za kartu, já jim vidět můžu. Důležitý je, že vy jste si vzal to, co potřebuju. Já jsem mi nevím páčil, jsem dovedl tu kartu z rúk a obrátil jsem pozornost. A to je jedno, dobrý jste. Ale my jsme posledovali. Ale to byl fakt dobrý. To ale... bylo velmi dobré. Teda. Dobré to bylo. Počkej. To teda, ty jsi dobrý. Dostala jsi mě. Fakt. Skvělý vystoupení. To jsem rád. No. A i Jára koukal. No. Hm? Jak bača do Tuzexu, normálně. To jsem... A co tak ještě umíte zakouzlat? Co ještě tak jako
Len s kartami? Mohl nabídnout. Jo, jako umím všechno, třeba lámat si prsty. To nechci vidět. Lámat si prsty, jo. Ne! Da, ukaž tě. A, to je nechutný, to je dobrý. Au. Víš co, ono to je dobrý, tahle mikromagie, to je super, ale maturitní ples někam do baru prostě, tak jako to je dobrý, ale ono na tom pódiu, to je tak to... Tak to Madison Square Garden ty mě vypredáš. No, je to přesně tak. Ani O2 Arenu. Ono to sem není. Je to hrozně maličký. Ne. Lucka? Jako mě se dostal, takže já nemůžu říct ne. Ano. Dianka? Ano. Jako mě jako je dost jedno, co si lidé myslí, ale tentokrát... Dobře, tak ano, postupuješ. Děkuju. Ahoj.